Na to, můžem. 3, 2, teď. Dobrý den, vítejte u nového videa. Šus. A dneska to bude video, kde si budeme chovat jako postižení. Ne, dělám si srandu. No tak trochu jak ještě obroucí. Protože dneska bude opravdu jakoby nepříjemné video. Jak pro koho, pokud se milovníci této? Jenom vám chci upozornit. Toto video je, není vhodné pro lidi s vydáním se kufru. Ne, já vám chci upozornit. Nepijte u tohohle videa, nepijte, protože aby se to, kdo se bojí brouků, tak nepijte. Nepijte a nejeste, protože aby se z toho, prostě aby se... Aby se to nevyplivli. No, tak nějak. A pak vaše maminka se na vás zlobila, jak vypadá. No, a protože dneska budeme dělat brouky. Takže nejvíc se nechutné jako video. Ne, že by jsem se bál brouků, to ne. Jako. Co? Ale. Umělý. Já vím, že to je sice jenom umělý, ale jako ten, kdo má fobii z brouků, tak... Já se z toho po i tak. A je to hodně, teda 129. No to až ten další díl. Já jsem 139. Toto má první, toto je první díl. Šelž druhý brem, kdy nemá taky. Tady vidíte, jak to vypadá, tady vidíte tu krabičku. To je druhý díl, no. Tady si to můžete přečíst. Tohleto dole, to je příští díl prakticky. Tady vidíte, ten, co je v tomhle tam? V tomhle v tom je totiž další časopis. Mm-hmm. A brouk. Který je tady. Nějaký štír, štír má Martonsu, nebo... Tak, máme tady. Objevte nejúžasnější hmyz z 5 kontinentů za 39 korun. Což kdyby takhle sášen čísla, bych to kupoval i v té trafice. Tady vidíte číslo a takhle vidíte ty brouky a tady vidíte další brouka. Tady maximálně jde, ale proč bychom to vyndavali, když je to takhle hezky ucelený. Nebo si to chceš být na bombiči? Zatím na to nechal, abych se spíš podíval do toho časáku. No, a tady vidíte prostě toho brouka. Já jsem se měl nejspíš budu vydávat až doma. Ten časák klidně můžeme prošmejit páčem, když se poničí. Tak, ale jako nemá ten časák. Tady z té strany vypadá takhle, je to ještě v umělém balíku. Je to, co bude příštím, který vychází 5. září. On totiž potřebuje bonbič, potřebuje co nejvíc z toho, že jo? Mm-hmm. No brouku úplně, no, není to nutný k životu, ale když už je to, ale... K čemu to potřebuješ? Já to mám jako sbírku, budu doma, si to někam vystavím. Jo. A my si to jdeme vytvořit. Jakož chci k něčím využít. Tak, tady mám takovýhle, 2 dokonce, 3. To je s nějakýma letákama. Takže. Jeden je vrátěný. Tady je takovýhle letáček. Mhm. Úžasné dárky, pouze předplatné. No tak to možná i nějaký z nich budu mít, když to budu mít předplatný. Možná je bude mít bomby. Budu mít určitě, ale ještě si já musím domů doma, tak. Je takový jakoby šanon, kde jsou další, dojíte se. V dalších číslech jakoby. Já vám to pak chceme ukázat zevnitř, asi ukážeme na konci videa. A tady... Je prakticky... 2... Časopisy se to chci o brouku. Tady jeden k té kolekci hádám a druhý. Tak a my vám teď ukážeme, jak to vypadá. Mm-hmm. A, takže tady, kdybyste to chtěli přečíst, tak si to prosím vás stopněte, protože... Já bych asi stejně, si myslím, že to tak levný, že si to pořídíte ten první díl třeba samý, ale v těch dalších dílech od druhého dá to budeme delší. Takže... My vám to vždycky chvilku necháme, abyste si to stihli stopnout. Páč hádám, že... Na to je ten... stránky. To je ten... Tady vidíte nějakou krávu, nebo co to je? Ne. Myslíš tady tuhletu krávu? Ne, myslím tady to. Ne, to je mapa. To je mapa jako nějakých živočichů, který jsou nejb... To je asi nějaký informace. Tak, tady vidíte... Já bych to tady moc neprodlužil, prostě tohleto je časák, tím informace s tím a... Hlavní číslo až to druhý. Tady vidíte celý ty brouky, prostě, které můžete získat. Já myslím, že tam dohromady 66 čísel. Tady jsou snad všechny brouky.
No, v něco jenom exotický. Kdyby tam měl být úplně všichni, tak to má Ale já 150. si myslím, že i tohle to, když koupíte někomu, kdo má fobii z brouku, tak si Já myslím, se budu mít chtít všech těch 60 čísel a uvidíme, páč, bude vycházet ještě další nik. Ani nevím, jak dlouho. tady vidíte další, vidíte to. Máš to obě dvě? Jo. Neděláš doufám nic, že tady tu a potom tamtu. Ne. Tak. Nejvzácnější Další. a nejexotičtější. Takže hádám, že všechny vyhubily a dali do tohohle, ne, dělám si prdel. Mama, Je to tady je to, umělý. tak to. Tady vidíš další. Teda pokud toto všechno budeme do budoucna, tak chci vidět to video za 2 roky, jak budeme ukázat, či se lidi máte všechny díly všech bloků, které jsme zotročili. Tady vidíte další. Tady je mapa dokonce nějaká. Promiňte, nám u toho vrtají. Do toho. A plení. Jak tu je to asi bodbiče hodně zajímá. Jo, já když jsem choukněm, no prostě to. Tady jsou další 2 díly, které budou nejblíže. Který ten jeden budu v pondělí a jeden asi hádám, že o víkendu. A tady je ten díl jako samostatný. A tady je ten díl samostatný. Tohle bylo ještě reklamní takový letáček, jakoby, co všechno ta kolekce obsahuje. A tohle je přímo o tom jednom brouku. Takže tady třeba například tady ten. Ten štír, který je z Číny, kdyby vás to zajímalo. Vidíte tady toho štíra? Je tam se... Já si myslím, že kdo nemá takovýhle obrázky, tak nevím. Mimochodem, asi budu dávat odkaz do videa, ale první díl ke stažení na internetu. Další je takovýhle. Takže na to možná dám odkaz ve videu, ale prostě to mají na oficiální webovce, ten první díl ke stažení. Je. Takže to tak do detailu nebude. Tady vidíte zase. Nějakýho vzdálen příbuzný. Mě zajímalo, jestli... Já vím, že ta kolekce má 60 něco čísel. Akorát, že je škoda, že se nemůžete přiblížit. Uvidíte, myslím si, že od 2. čísla už stojí 130 korun. Bylo teoreticky 129, ale... Stírá se svým Jo. makléřem. Tady vidíte další. To je jako asi kdybyste tohleto chtěl ochočit. Kolik to má minut? 7. Jo, má tam sedm. Tak, tady vidíte další. To je nějaký predátor, který je žere. Což pokud máte rádi ještěrky a máte rádi broky, tak se na to nekoukejte. Jinak byste šli do přírody a nejbližší ještěrku zabili asi. A to fakt nechceme. Tady vidíte další. To jsou jedy, které asi umí vytvářet. Nebo který On je. tu je to, on bičku to umí. Ale jakož tohle brouka přímo v tom prvním čísle neznám. Já si myslím, že tohle to by zajímalo paní učitelku. Tak jim to ukážeme, ne? No, Co by bylo, než můžeš tak víš, ukázat? že je na tu biologii. Vím, no. Tak, tady je další. Tohoto radši ukazovat nebudeme, tohoto borku. A jo, už jsem ji ukázal. A tady je. Konec. Felix! Příštím díle se podíváme, ukáž to prosím, nebo já si to ukážu sám. Nějaký ďábelský pavouk. Zajímavý, někdo vymýšlel ty názvy. No. A teď bude fakt fofr, jak to tam dáme zpátky. Jestli to Necháme tam si to. dáme zpátky takhle. No prakticky ten obal někde vyhodíme. Ne, počkej, je to tady můžeme dát takhle, ale. A jo. Tak to jde. Tyhle ty čas tohoto si dám My jsme asi. nevěděli, že tam je Jo, kasička. ještě. Můžeš mi to někdo. Ještě tady tohoto je předplatnu, ale to prakticky asi většina z vás nebude používat. Až jenom tady jsou nějaký dárky, který možná já vám to ukážu pro jistotu. No. Jsou tady dárky, které já to předplatnu do obina. Toto by se mělo dostat s 5. zásilkou, s 10. Je s 5. nějakou mapu, co kde je. Asi přehled všech těch brouků, hádám, že. 10. mikroskop a v 15. nějaký brouk samostatně. Jo. A tam vlastně vidíte všechny ty A to brouky. mě přijde s 29. a 30. číslem. Takže... Ale vidí to docela. No nic, tak to bylo pro tohle video Ne, všechno. počkej, když jsme to. Tak, skončili jsme to Češáku. Časák. Česáku, já se Ještě tady ho máme jeden krátký, který má se je prakticky jenom 4 stránky dohromady. A jsou nějaký spojený. Počkej, se na to podívám střih. Jo, tady je informace k tomu předplatnému. Tady. První, kde jednou pak bude
třetí číslo je ještě dražší a třetí čísla to bude přistane cena. Takže si potom můžete, pokud chcete nějaký kupon. Kupony k tomu nejsou. Také, můžete tady vidět, že můžete dostat i šalon. Tohle to budu... Ale myslím tady kupon, že můžete si tady napsat jméno, příjmení, ulici, město, e-mail, podpis, PSČ, telefonní číslo. Já to budu s ní objednat přes internet, ale chápeme se. A takhle, aby se to mohli objednat. Hmm. Nebo přes internet. Já to budu objednat přes send, kdyby někdo to zjímal páč. Ono to je všude stejný, jakože je to 1+1, ale i tak. Tak, já si to teda... Důvod, proč nebudu kupovat pak v trafikách. Tak jo. Takže, pokud se vám takto video líbilo, hoďte odběr, hoďte like, pojďme dát třeba takových 50 tisíc lajků, no... No, protože chápeme, asi stejně druhý a třetí díl bude minimálně, možná do čtyřky. A abyste chtěli, tady to druhý... Díl s tím ďábelským pavoukem. Jasně. A pak vám ještě... No. Čus. No počkej, že jsme chtěli říct, že tohleto bude nejdřív na Bombičopy a potom možná Bombičop přátelé. Tak nějak, no. Takže možná pak uvidíme, kolik čísel bude, do konce roku mělo být dohromady i s tímhletím 10 čísel. No. Když to vychází dvakrát měsíčně a tohleto ještě v srpnu. No. A zatím čus. A tohleto je Bombiče. Čau. Čau, a tady s nějakým štírem se loučíme zatím. Čas!